Dobrý den, čau tady, tady je Michal, vítám vás u 48. dílu mojí nekonečné série a jak jste jistě poznali, tak jsem tam, kde jsem minule skončil a budeme teda pokračovat tady v té jeskyni, máme tady k tomu pěknou hudbu, nám tady hraje a máme tady pokračovat, já jsem malinko hrál za kameru, skočil jsem si domů udělat crafting table, jak vidíte, tak mám opravený tady ten krumpáč, stálo to asi 5 diamantů a 10 levů, takže to bylo v pohodě a vidíte, že jsem si už tady mám krafťák, jsem si ho přinesl a tady jsem si udělal coal bloky. Takhle. Takže máme skoro 2 stacky těch bloků uhlí a no bloků uhlí vlastně a se tady malinko přerovnám, abych viděl, kolik toho mám přesně. Tak to. Toto železo už taky nemám málo. Tak si dám za to. Škoda, za to se mám takhle. Teďko. Diamanty. Lapy. Redstone. Šutra, co mi tu neplete. Mám ještě nějaký tyčky. No případně si tak můžu... Nemůžu si vyrobit, nemám dřevo, to jsem si kudně nevzal. Ale to je jedno. Na to nebudu potřeba. Tak, já se přepnu a hnedka tady vytěžíme ještě tady to uhlí, co tady máme. Páč uhlí není nikdy dost. Tak jo. Jinak dneska máme... 4. listopadu, 10 hodin dopoledne. Mě to zrovna s tím, kdy tady to video vyjde. Já jsem hodil trošku, ať to tady sítí. Tady nic po co mě spawnuje, jinak zase hraju normálně na obtížnost, na easy. Zatím teda, co jsem možná tu obtížnost zvýším. Ale zatím tam nechám to easy. Jo a tady je ta trhlina, jasně. Já jsem tady zkusil proskoumat tady nahoře zavedit mapy s redstone, no je toho tam dost. Počkejte, asi po polezu. Redstone si mám stranou a hodím si šutry. Já jsem vlastně vyházel všechny šutry, ale nemám teďka žádný šutry. Tady dosvětlíme, a tady to nikam nevede, že to je dobrý. Je tady tu chodbu máme. Prosvětlenou, takže... pohodě a... Jdeme to tady teďka natěžit. Tam vytěžím ten iron a asi už půjdu dolů. Tady to vypadá, že už nahoře nic není. Tady vezmu ještě ten iron. Já jsem si nepustil stopky, takže ještě momentík, pustím stopky. Stopky. Start. Dobrý. Stopky běží. Takže budu vědět, kolik mám nahráno. Já vidím, jak tak. 5 minut si počítám. Ale tady ještě jeden kout, ten předtím přehlíd jsem šel. A teď se už vezmu s sebou hezky. Už to něco viděli. Já mám rád, když je tmavý video. Já si teďka jdu, co? Že já se sem hodím vodu. Chvilku počkám, až to seče. Svítím se, abych to viděl. No a to už bude, takže... Počkejte, ne, já tu vodu potřebuji ještě. Tak uvidíme, jestli to... Co bylo? Jo. Tenhle, to je zmetka uhlí, takže... Tady to vytěžíme. Tady je... Tady už vlastně něco předtím teklo, nezničil jsem tady minulý díl nějakou vodu. No a tady to je hodně velký ještě, takže tady se to ještě... Tady to ještě bude hodně velká sranda. Víte, tady ještě láva není. Tak budu muset být opatrný tady u toho. Obsidian. Pardon. Jsem ještě malinko nachcípaný. A už je to lepší. To ještě vede dozadu, jo? Jsem se tady to končí. No, a tady kam nevede moc. A tady vezmu to železo. A jsem ho dostal, že jsem si tam šutr. Železo. A je to pohodlnější, jak mám takhle to místo v inventáři. Tady byla škoda to tady nechá, tady tu jeskyně proskoumanou, nebo ne jeskyně, tady tu jeskyně, tady tu už je průrva.
Tak to se musím zbavit, takže to uděláme jednoduše. Známým trikem se shooterem. Kde? Misklik. Misklik zase. No tak jo, takový misklik. Jo. Tohle, z toho shooteru teďka ještě tolik nemám, když se bylo vidím, kdy ho hodně vyházel. Jo, a tady teďka budeme vylejovat svoji vodu. Jaký jsme tady úrovni, já jenom si tady jemu už diamanty. 11, tak to už je hodně velká šance na diamanty. Tady se vlastně v tom diamantovým patře. Ještě něco tady? Ne, já tady to ale tady jsme necítím moc bezpečně s tou lávou za zádama. Přece jenom mám easy, takže by mě to klidně mohlo zabít. No, já si tady takhle budu, tady to osvítím, já jsem tady teďka prohlasínal. Salvator nevygeneroval, prostě. Jsou občas tady ty bugy v jedné osmičce. To jenom jedno. A tady vezmu železo. Pádě železo se mi hodně hodí. Výborně, redstone. Kopu uhlí a najdu redstone. A další redstone. A slyším zombie. Ale nevidí mi. Protože je někde nade mnou. Bych nerad, kdyby mě skočila za záda. Ale to snad tu slyším. Ale je někde blízko? Hej, já jsem si měl vzít luk, když jsem byl doma. A já mám vlastně ten luk rozbitý. No, snad mě za ty záda neskočí. Přece jenom nemá už tak malý brnění, takže bych se jí taky nemusel o tolik bát. To mě moc damage nedává, ale já se spíš bojím, že se jí potom leknu. Je to hodně ostražitý. Takže mě tady někde se střelilo něco. Mě to lehce střelí do té lávy tady. A s lávou nejsme moc velcí kamarádi, spíše spolu válčíme. Takže... A ta láva by už je každý příležitosti k tomu, aby mě zabil. Já bych fakt dělal tu zombie, jenže já tady mám bugový světlo nahoře, takže já tam moc nahoře nevidím. Máme je redstone v rohu, že ten bude určitě u lávy. Je určitě bude láva, jak mě ho odkopnu. Nebude, tak aspoň tady to zkusíme zachránit, co tohle? Zachráníme. To by mohlo být v pohodě, výborně. Vapy s redstone a tam to vypadá, že nějaká jeskyně. Takže tam by možná už ty diamanty klidně být mohly. Kolik mám vlastně tak diamantů? 14, to není tak málo už. Výborně. A se mi plní inventář. No tak on už mám taky přes 300 iron, že jako se to bude pěkně vypalovat. A co je tady teda? Tady nic není, ale tohle se zbavíme, že to tady nechceme. Tady jsou čím točky, takže mám další místo. Emeraldy. Teď jsem si jich všiml. A tady je zlato, to si půjdu. A tam je možná beta zombie, tam to vypadá, že je skyně nahoře. No já chci nejdřív tady to zlato. Snad nic, nesestřelí teďka žádný skeleton, že to bych se lehce zahučil tamhle dolů do té lávy. Já hodím točku, aby se něco viděli. A já hledám tu zombie, že ani nemůžu najít. Ale třeba mi tady vadí, jak tady hučí, kvílí a já nevím co všechno. Nemá dobrou životosprávu, proto tady furt takhle kvílí. No, když se to vezme, tak celkově ty monstra nemají dobrou životosprávu. Jeden už hníje, druhý už snil, třetí se nafoukne a bouchne, když ho něco naštve. Tak vůbec žádná životospráva dobrá. A ještě na mě naschvál útočej. A většinou je to stojí živo, protože Godiška nic nedostane s tímhle armorem. No, mogel se to zaskecám. A já se divím, proč mi píšete občas, že do komentářů co piju. Já se vám divím. Ještě. já bych to taky jasně někomu napsal, kdyby někdo měl takový řeči jako na teďka já. No, ale mám dobrou náladu, no. Nikdo nic nenadělá. Torč? Pojďte. Jeden nebo dva spadli, teďka nevím. Ještě něco, tady ten kol. A přece jenom kovu už mám fakt hodně. Kdyby se nemusel těžit každý naleziště, ale...
Mě to vždycky láká hojtě, že když ho tady vidím. Jak se tady na mě hezky usmívá. A čeká, až ho někdo vytěží. Sám tady ho můžu vytěžit akorát já, protože to je single player. A to uhlí tady na mě furt čeká a furt se tady na mě směje. Ježišmarja, to toho skecám. To je to snad ne. Je to zombie, já bych jí fakt rád dostal, ale už ani neslyším, že to je dobrý, třeba umřela. Třeba už schněla a umřela. Opuštěna všemi svými blízkými i neblízkými. Tady to svítím a tady by nám mohlo něco vyjít cesat. Tam je to takový tmavý, tam se hnedka půjdu podívat, co se tady zbavím té vody a vytěžím si tady to, co jsem našel. Co to je? Iron. Vy? To vytěžíme. Redstone? Ale pak je divný, že jsem takovýhle jeskyně našel žádný diamanty. V úrovni jsem byl, 11 to je přímo výborný. A prostě diamanty žádný. Když chce víc diamantů, má jich málo. Jen to lákají tam nahoru, tam třeba něco bude. Ještě, že já jsem fakt uvěděl, že to těch příšer. Co jenom ještě nejsem moc zvyklý na to hrát, na tu obtížnost, tady zkusím hodit torčku, jestli tam něco není. Není, dáme iron nahoře, pro ten nejdu, ten je moc vysoko. A dáme sem přišel, dáme ten most z cobblestone, no jsem přišel. No, já to vidím. Že tady to asi už moc víc nebude. Já zkusím jít zpátky nahoru, tady se ještě dojím dole. Tady mám ještě tak sklid. Že každou chvíli mě z toho mostu tady může někdo se střelit. Co až byste neslyšeli pěkný slova? No a se trefím přímo na most, no to je dobrý. Já jsem chtěl vedle. No. Hop. A tu se jde zpátky. A já už to zkusím jít zpátky. A ještě tady popřípadně nějakou jeskyni najít. A jsem splnil ty dva díly těžící. Minulý díl jsme těžili, já bych to rád splnil i dneska. Já jíka nevím, jestli tady ještě něco bylo vůbec, nebo jestli už to tady mám celkově projitý. A to je bylo halus, kdyby jsem teďka našel cestu zpátky jen tak, že jsem se musel někde prokopávat, kurňa. A tady je iron, ten ještě vezmu. Ten jsem předtím asi přehlíd, když jsem tu vyšel. A nebo jsem ho netěžil už, protože jsem neměl místo v inventáře, na iron jsem měl hodně místa. A ten jsem měl ještě půl staku. No tam ne půl staku. Jo, půl staku, říkám to dobře. Co tu? Tady je takový děsně tmavý. Už není. A tady ještě bylo hodně tmavýho místa. Jejeje. Tady tu jsem ještě nešel, tady tou chodbou, že to zkusíme i tady tudy. A tady je cesta ven? What the fuck? Tak to šlo hodně rychle. Hej, já jsem dobrý hauzák. Jsem si tam myslel, že se dokážu líp ztratit. A nebo to je možná, nebo to je nějaká jiná cesta, ne? A nebo to je ta díra velká, kvůli jsem tam sešel dolů u té řeky v minulým díle. Kurňa, teďka nevím. Ale tady teče hodně lávy, hodně moc lávy. Takže tady teďka bude hodně o život. Nebudu se ničím tajit. Ta láva mě teďka zkusí rozhodně zabít. A to se jí nepovede a už hořím. A mám naštěstí u sebe vodu. A ta láva mě tady fakt začíná editovat, takže se jí zbavím. A se jí zbavím, takže s Bohem. Nechci tě tu. Vem si vodu. Když mám takto dlouhý. Je to spácho torčky do řiti. No jasně, tady už jsou. Nebo aspoň jednu torčku minimálně. Je tady ta torč, nebo tady ještě není ta torč? To vypadá, že tady není, ale tady vidí buklo. Se nějak vidím bukou tady tu vodu, třeba co je například tady to. Jo, není tady ta torč, takže jsem dáme. A tady to dosvítím, aby jsem věděl, že jsem tady už šel, tady do té chodby. A kam to, že to tady vedlo? Tady to vlastně nikam jestli nevedlo, ne? No to tady někam vedlo, já jsem to nedokončil. Jo, tady? Já jsem podle mě potom přišel tady ze spoda, si myslím. A tady jsem byl nahoře, ale
tohle jsem si nevšiml. Tak jo. To vypadá, že tady tu jeskyni máme docela úspěšně hotovou. Tady je ta cesta zpátky. Houba na kamení, joj, objevil jsem Ameriku. Vidím tu torčku a tam je ta cesta ven. Mě teďka zajímalo, jestli je den nebo noc. To za chvilku zjistíme. Dá se, že se buď to snívá, nebo se už rozednívá, teďka nevím. Netuším. Ale... tohle je ta velká díra dolů. Ty jo, tak to se, já jsem si myslel, že jsem tady dál jako. Ty trhyně, hele, tamhle hoří zombie, takže se rozednívá. Zombie je, veďme, teďka umře. A slyším skeletona. Blízko je. Je hodně blízko. Už asi není. Už umřel. No ale, říkám, jsem si myslel, že jsem dál v té průvě, jsem si říkal, jak dlouho budu hledat cestu zpátky, když se bavíš tak vykopu a... no jsem ušel, vyšel z jedné chodby a hned jsem viděl cestu zpět, no tak to je dobrý. Já jsem tam podle mě nějak předtím obcházel v minulém díle, že jsem tam šel někudy jinudy do té jeskyně, že jsem se dostal, nebo tam ne do jeskyně, do té průrvy. A tady je Birch Forest. Já mám takový pocit, že bydlím někde tam tím směrem dozadu. Že jsem nešel kolem žádného Birch Forestu. Nebo šel jsem kolem Birch Forestu. To teď nevím. Mám nějaký kou nahoře, protože si skočím. Pojď, trv se. Mat to. Ne. Přesně. Výborně. Čili ten si vezme ještě. Páčkou se mi mrtě hodí. A plný inventář, takže... triček, který jsem použil teď za kamerou, je tento. Teďka tady to můžu minimálně sezbírat a dá mi to do dalšího staku. To za chvilku zjistíme. A koukám, že mi to nedá do dalšího staku, že to malinko porozdělujeme. Porozdělíme teda. To je správně česky. Tak. Jo, koukám, že tady toho ještě bude hodně. Kaž se. Tjuf. 2,5 staku boků, jo, tak to je dobrý. A tohle mi nevíde. Potřebuji ještě 3 uhlí, aby jsem dal další... 3 uhlí. Teďka potřebuji najít 3 uhlí, aby jsem to dal do plnýho. Já už myslím, že tamhle dole je uhlí a ona to je tráva. Já už mám to uhlí všude. Ale tamhle je hodně uhlí a tady je taky uhlí. Kam potřebuji 3, aby jsem to dal do toho... staku. No, ne do staku, do plného bloku. Já to vytěžím i tohleto. Už se sem pravděpodobně nikdy nepodívám. No, možný to je, že se tam ještě někdy dostanu. Tak to. Tak. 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 Hop. Tak se ukáž. Ještě to vyjde. Ještě to vyjde. A zůstane mě 3. A se dojím, mě zajímalo, proč mě to tady teďka ubírá, když v té jeskyně to skoro vůbec neubíral. Vodu nepotřebuju. Tak pojďte, dojď se. Máš hlad. Musíš mi to lepší životosprávu než ty monstra, na který jsem dneska... Ježišmarja, mám tam ještě jedna hlína. Ale já jsem tam tak skákal, jsem se říkal, že to dám. Proč já tady vůbec skáču, když můžu využít tohle? Jo, to jsem hodil, dobře hodil. Já to přehodím, to, já tu hru přehodím, já chci na vrchol. Na vrchol! Tak jasně. Ale jsem tady na vrcholu. Jupi, jsem na vrcholu. Normální les, Birch Forest, a to vypadá dobře, takhle ta kombinace, co? Ona se tam mění i ta tráva. No, no vypadá to špatně. Já myslím, že byl někde tamhle tím směrem, čili já jsem možná zkusit pomalečku tam vracet tím směrem.
Pojď hop, nahoru. A perly mám teďka poslední tady ty. Ty jo, myslím, že to neskočil na ten strom. Ale skočil jsem tak, teďka to zkusíme co nejdál, pojď. Těm velkým tam, těm vzadu. Kousek. Ne, buď tam. Těsně no, těsně, těsně. A je, tady jsou dva stromy do sebe, vidíte to? Jaj, smrk a dub sroství do sebe, no tak to je hodně zajímavý. To jsem ještě teda nikdy nevěděl, popravdě, abych jsem se přiznal. A i dva stromy takhle byly sroství do sebe, to snad ani nejde, jak mohli vyrůst. Hele, zombie, proč nehoříš? Výborně, už souhlasí. No, výborně. Pavouček! Už není. Tady umřel skeleton, či já si vezmu jenom ten šíp. Říkám jenom ten šíp. No, tohle se zbav, šípy budu potřebovat, ještě šípy se ještě budou hodit. Někdy. Tady zkusíme rozbít tohle pavouka. Pojď sem. Sama ani nedojde, ten dřív umře, ne? Umři. Tak umři, ne. On je nevidí. Jeho problém. A to si pamatuju, že jsem šel, nebo jsem šel někde tam malinko stranu, ale pamatuju si, že tady to jsem viděl. A ne. Ne, tady jsou vygenerovaný nový bloky, takže tady jsem buď to šel, a už jsem je tady vygeneroval předtím, nebo jsem tady ještě nešel a tam vidím kou. Říkám, já fakt nevím, na co ty nový bloky jsou, jestli to je nějaký designový prvek, nevím. Tak nevím, na co ty nový bloky jsou. Jedna osmičkový. To ještě nejsou všechny, a pak je ještě hodně nových bloků v té podvodní pevnosti, nebo jak se to jmenuje. Prostě v takovým toho podvodním chrámu. Co se generuje uprostřed těch hlubokých moří. A já už nemůžu běžet, takže se doješ. A dáme vidět napravo další kout za slepicí. Takže za protenci skočím. Dva kouly tady vidím, no ne dva kouly, dva, ne, to je jedno velký naleziště, takže pojď. Jo, to se mi velmi líbí tady to naleziště, to je hezký. Tam pak myslím nalevo bylo další, takže to si taky skočíme potom samozřejmě vytěžit, páč. Kouse co, hodí. Jo, tu je. Mám nahráno 20 minut. Takže to vidím tak, že dojdu domů a... ukončím to pomalu. Ona krásně to vyjde. Tady je další sklad, on tady chcípnul, umřel. Umřel. Nechcípnul, umřel. No, on už byl asi pravděpodobně mrtvý předtím, než se ještě spawnu, protože... ale... tam je ještě jedna jeskyně. Mám tam mít, nemám tam mít, ono to zase může být něco jako to bylo teďka. Ale co já to zkusím, ukáž. Vrátit se můžu vždycky. Třeba pokud najdu cestu zpátky samozřejmě. Káš, to vidím, že jsem tu byl. A tu pravděpodobně... jo, vede to ještě dál. A tu nic není, akorát tu hře, že to si vezmu. Výborně. Co to je nový blok? Co to je? Diorit. Nelíbí se mně. Nelíbí se mě, takže ho tady nechám. Tam je něco, ale to nikam nevede, tam je vidět konec. Teďka je to jenom takový tunel spíš než jeskyně. A já nemám páru, kde jsem. Tady to pak asi vidím, že se vrátím domů za kamerou podle souřadnic. Protože jsem možná šel na druhou stranu, možná, že jsem měl přece jenom přes ten Birch Forest. Páč, tady nevěřím, že se nechal takovýho uhlí tady. Tady se pravděpodobně ještě nikdy nebyl. Alespoň ne v 1/7, protože tady jsou vygenerovaný ty nový bloky, takže to znamená, že jsem tady to šel minulým díle, až teprve, a mám zase plno. Jsem tady šel buď to v minulým díle, anebo jsem tady ještě nikdy nebyl, protože jinak se tady ty nový bloky vygenerovat nemohl.
A já to uhlí budu mít, těch bloků, co mě zajímá, jak dlouho vydrží vlastně v té pece na jedno, kolik se s tím vlastně dá vypálit. Tak se ukáž ho. Nejde mě to ještě tři potřebu. Tři a nabíhám na čtvrtý stack bloku, no tak. Pak jsem to v minulý díl nenazval jen tak. Úhelné hody. Ale fakt to tady to úhelné hody jsou. Tady to je úspěšná výprava, co se týče uhlí. A ona i celkově, viď? Vejte, kolik tam mám. Přes 300 další železa, 30 zlata. 1, 2, 3, 4, 4 a 4 staků. Redstoneu, 2 staků téměř. Lapizu, 10 emeraldů, 14 diamantů. Jo, to bylo... To nelituji, že jsem tady na tu výpravu šel. A bude noc, takže to ještě asi spojíme s Fightem a tady jsem nikdy nebyl tady na těch pláninách. Takže jsem si pamatoval, že by se šel kolem plánin tady další les, takže... Pažiny. Já jsem plně šel na druhou stranu. Ale to je jedno, asi ještě akorát tím za kamerou, fakt. Třeba 20 minut, ono se stejně za chvilku bude času končit. Ne, tady jsem nikdy asi nešel. A nebo jsem malinko stranu. A ne, to nemá jsem nešel. Kurva, že jsem si pamatoval, jako je paní Nipik. Hej, já tady tu nechci jako objevování světa, sakra. No, tady další Birch Forest, tak teďka jestli ho znám nebo neznám. To za chvilku zjistíme. Tady jsou planiny. Já nechci objevovat svět, kurňa. No, tady se mi generuje nový Birch Forest, to je fakt výborný, takže to znamená, že jsem tady nikdy nebyl. Ano, co aspoň to třeba spojíme s fightem, tak pojď meč do ruky a jdeme na to. Tak? Dobrý. A jdeme fightit. Teda aspoň. Ne, tady jsem fakt nikdy nebyl, tady to bych si pamatoval. Tady je poušť nějaká dokonce, Roofed Forest, no tak tady jsem rozhodně nikdy nebyl. Ty vole, kde to jsem? Tady je fakt poušť. Víš, že to by bylo dobrý? Kdyby tady někde byl můj portál, co mám v poušti. Když pro mě nevidí. Jo, už mě zřel. A bouchne, bouchne, bouchne. A jde na mě zombík. Ty umřeš. Ty též. Ty už umři. A ty co chcípnu už, výborně. Šup XP. Ty vám on po něčem nějak rychle, nezdálo se vám. Když po mě nějak běžel. Kurňa, viděli jste to? Já zkusím tady podle toho Birch Forest, tam, že to by bylo fakt dobrý, kdyby se našel portál. To by znamenalo, že jsem tam hodně odbočil. A že jsem tam vůbec nešel dobře, že mám tam fakt orientační smysl, co je tamhle. Já už myslím, že tam je Spider Jockey. To jsem si ještě nezabil, ne? A mají skeleton, čili před ním zdrhnem. Ty na poušti bej v noci, no tak. Tam, kde se spawne nejvíc monster. A já, jakož nejsem moc velký bojovník, se tady pro promenádu jen tak, no tak to je výborný. Já nemám jídlo a potřebuji se dojíst, a jde po mě skeleton, pomoc. Ale tady to je nějaká malá poušť. No, teda aspoň tady z té strany je to malý. No, ono i tamhle se zdá, že to nikam moc nevede dozadu. Nevím. Ale každopádně, ty jo, by mě to fakt dostalo, kdyby tady to, když jsem tady našel jíka ten portál. Tady je po mě další zombík, takže to si zruším. Ty umřeš za chvilku, výborně, nic po mně nejde zezadu, čili nic mě tady neodstřelí, neodbouchne, já nevím co všechno. A já ukážu souřadnice do videa. A protože je ten portál kolem minus 800. Jako mi zmizečko, takže fakt nejsem moc daleko od něj. Hej, creeper toho zruším, tyhle. Já jsem ho nemohl hitnout, byl lák, já jsem ho nemohl hitnout, umři. Umři, umři, tyhle umři. Mně se to nelíbí, umři. On neumřel? Tak teď umřel. Já to mám vlastně útink, ne? Vlastně. Já si říkal, že to spadlo nějak moc. Já tady půjdu... Tak ono to není dost tak malý, ono to tady pokračuje ještě dozadu. Birch Forest poušť, jo, já to fakt možná najdu ten portál. No co, chodím, potom to bude rychlejší cesta domů. Hej, tady to je? Mě to nějak zpomalilo? Proč mě to zpomalilo? Běž? Díkej. Hej, dáme to nějak svítí.
Buď to tam je láva, nebo tam je portál. Jedno z toho. A ne, tam za něho vysoký břízy blíž portálu, tady to je láva. Je to něco zajímavého u toho? Není, a já jdu pryč, než mě tam něco zastřelí dolů. No ty pouště se budeme podívat někdy jindy, no prozkoumat poušť. Já ho našel. Fajn, že jo. Ty, jak jsem se sem dostal, kurňa. Ty, ten strom ještě nevyrost, kurňa, ale tenhle strom jsem sázal, že jsem těžil břízy na stavbu podlahy v mým domě. Tak jsem sázal tenhle ten strom, on ještě nevyrost. No, zombíci, proč po... No, tady dokonce jsou ještě na zemi saplingy dokonce, jo, takže jako... No, tak je taky pravda, že já jsem tady od stavby baráčku nebyl. Ale jsem se přiznal. Tak já jsem tady od té doby nebyl, takže... Jo, ještě nemělo to čas do spawnu, že tady ty čanky byly nenačtený. No nic, tak já jdu zpátky přes peklo. Bylo to... Tyvo, tam 3, 4, 5 skeletonů, no to snad ne. A já si je dám, pojďte hoši. Než půjdeme domů, tak si ještě dáme tady ten fight, hoši. Tyvo, tady je fakt 5 skeletonů, to snad ne. Já ho nemohu hitnout. Tyvo, je pavouk. On po mně nejde. To je jedno. Tyvo, je creeper. Pomoc! Proč ten pavouk šel pryč? Skeleton zdrhá? Ne, oni měli přede mnou respekt, nebo proč zdrhají? Vidíte, jak zdrhá od toho? Hele. Trefil se nebo ne? Já ho nemohu hitnout. Já jsem normálně přes něj prošel, nemohl jsem ho hitnout. Viděli jste to? Já těžím písek tady na té planině, to jsem si tady vlastně udělal sám, tu planinu, tady byl kopec. No pouště, průzkum půjdeme udělat někdy jindy. Teď se chci jenom vrátit domů už. A tady to mě dostalo, je to ta ještě nedostalo, počkejte. A někdy už zpátky. Pojď. Tam se to teďka nespadne zase Minecraft, když jdu do pekla. 60 fps. A jsme na naší cestě. Tady se můžu v klidu dojít, tady jsem v bezpečí. Kdyby se nic nedostalo teoreticky, nebo aspoň nevěděl, by se sem nic dostat. No. No. Teda to mě fakt dostalo, tyjo. To bylo tak trošku jasný, jsem viděl prostě ten... Jsem prostě viděl ten portál. No ta ne portál, jsem viděl tu poušť a vedle ní bříz, tak jsem si říkal, že to teoreticky mohla být ona, že? Já se potom budu muset mrknout, jo, jak jsem to šel v tom videu, minulýho dílu. Pojď domů. A je noc, čili já se rychle běžím vyspat, než tady něco odstřelí. Odstřelí, odbouchne a cokoliv jinýho zničí. Zabije, protože mám studiát 20. level a na nabitku umřel, ale jsem v bezpečí. A je se chci mrknout, kde všude se spawnujou. Mě to ještě nemám moc osvícený. Tady něco už umřelo. Přiznaj, to budu muset malinko hodit. Pár torček jsem tady od toho rohu, že tady to nemám moc osvícený. Abych měl takhle nějak ten okruh v okolí baráku osvícený. Výborně, při jsou tady v bezpečí. A teď se ještě něco spawnuje. Sničani jsou vevnitř. Já se vyspím. A teď se mrknou na vesničany, tak se ukažte. Oši. Morně. Jste tu ještě nějaký vůbec? Já půjdu přes svou cestu, kurňa. Když už ji tady mám takhle postavenou. Páčku. Ono se mi to nechce otevřít? Když to je blbost, co se mi to nechce? A už vylej za ven. Tak se ukažte, tím obchodeš ty. Jsi dobrý blázen. Ne, nechoďte si po střeše. Co, jak to nevíte, že se nesmí chodit po střeše? Že je nebezpečí úrazu? Kolik vás tady? Oh, nějaká grupem party, jo? Ojojoj, tak to vás slyšet nebudu, hodně štěstí. Nemusíte mě hnedka jít zmátit za to, že jsem vás vyrušil, to ne? Nech vás říct, jak zabil, já mám... epický meč? Co máte, a co máte vy? Ruce v hábitu. No, no.
Farmu na zombíky, vlastně tady u toho jsem říkal, že jsem mohl zase využít někdy. Farmu na zombíky. A co, jaká jsem na to kašu, je to zatím nepotřebuji. Emeraldy si můžu kdykoliv natěžit. Pojď nahoru. Poslední perla. A já se netrefím, a to snad ne. Dojíždce, a co doplní životy. Ne, ještě se rozloučit, ne, ještě to skočíme rychle uklidit, v rychlosti 32 minut. Slepičáku. Kde je? Ale creeper, ty vole. Ten by mě tady mohl dělat neplechu. Umři. Umřeš? Vypičo, ne! Hajzl. Můžu se zastavit ještě. A. Zkusíme to ještě rychlosti uklidit, vezmu si v baráku nový perly. A uvidíme ještě. Šup. Tady to jsem ještě neuklidil. No, tak já jsem v Ender Farmě ještě nebyl, jsem to udělal tady na kovar lidi. Pojď. Tak na to, že jsem si předtím dělal stak chleba, tak jsem mu docela dost snědl. Kolik mám tady vlastně vítů? Sabínka nahoře, jít do dole. Výborný, další tři staky máme, čili máme na další stak chleba. To jestli tady toho můžu v klidu vylejíš potom. A co jsem to chtěl, jo? Redstone. Za chvilku plná truhla. Tady ty repeatery se posunou. Co dá? Emeraldy. Chtěl stak emeraldu. Diamanty. 2,5. Lapis. Já z něj taky udělám bloky, ať mám místo. Zatím uklidíme tady uhlí. A já z něj udělal bloky z tohohle. Mělo by to vyjít. Určitě to vyjde. No. Tak, a budeme mít stack a něco. Pět. Je to ještě? Jo, to vyjde ještě. A teď už to nejde, takže máme staka 9 bloků lapisu, takže nejdřív pět uklidíme. Uklidíme tady těch 5. A bloky uhlí, no tak se ukažte. Tak, je to je obsidian, to mě máte. Já nevím, co s ním udělat. Mob dropy, zlý. Ne, to se nepatří, luk mě dropnu. Nevím, jestli jsem to ukazoval v minulý díle. Semínka nahoře, takže uklidíme to jedno semínko. Dřevěný výrobky, čili tyčky, krafták. Vodu si vrátím a teď to jdeme vypálit tady to. A fakt už to pro dnešek ukončím, 630 minut nahráno. Takže zase nejvyšší čas to skončit. Na enchant stejně ještě nemáme, takže zlato, železo. Hodně železa máme. 1, 2, 3, 4, ať skoro čtvrt staku. Víš, jestli mi to jsem ještě uvez. Jo, jsem vlastně vypaloval po branch mine, co jsem hrál za kamerou. Tady to si ještě zavřu sklad, ať mě tam nic nevleze, nebo odboukne ho. A jdeme na tu rozhlednu. Na portu se je to rychlejší. Kam je to bordné? Na střechu, ne? Ne, do dolů. Jsem věděl, že to spadne do díry. Ne? Ale co, aspoň něco. Pojď nahoru. A vždycky jako je děsný problém se nám trefit. Nahoru. Pojď. Na střechu. Dobře. Výborně. A jsme tu. Tak jo. Tak jo, já to pro dnešek ukončím. Doufám, že se vám tady ten díl zase líbil. Zjistili jsme dobrou věc, že
jsme se proskoumali poměrně velký území z té pouště. Zjistil jsem, tak jsem si udělal malinkou představu, kde mám ten portál, že tak jsem tam, jako věděl jsem zhruba, kde to je, že to je nějak tamhle tím směrem za ten jakoby les. Zrovna jak se teďka koukám, jak směřuje křížek a prostě věděl, že nějak tamto by jsem se tam dostal, ale přesně jsem to nevěděl, jak teďka už mám malinkou představu, když se tam dostal přes hory a takže to bylo i přínosný z tohohle hlediska, zase jak jste věděli, tak jsme natěžili strašně a strašně moc uhlí a všeho možného. Takže zase to bylo tady v tom taky přínosný, máme další do výpalovny a příští díl zase se vrhneme na nějaký stavěcí projekt. Tak jo, tak já to teda pro dnešek ukončím, děkuju vám za sklidnutí a zase někdy, ahoj.